The time has come. Odin, it's with us! Dámy a pánové, vítejte u druhého dnešního dílu a jo, budeme pokračovat tam, kde jsme skončili. Nicméně mám tady pro vás takové překvapení. Já jsem vám sliboval, že v podstatě jak budu mít nějakých 120 nebo kolik teďka máme toho pálu, 122, jako není to nic moc, ale máme tam pořád v nabídce dobrou věcičku a hned to jdeme určitě koupit. Jasně, jak se vykecáš, Ferdo, v pohodě. Já jsem plnil nějaké ty kontrakty, jako nebylo to zrovna dvakrát jednoduché některé questy, ale zjistil jsem, že některé vám taky dávají třeba jenom 5, jo, což je docela bída. A my tady máme ten mýtický scimitar, jo, takže já bych se ho určitě chtěl koupit, máme tady potom aj nějaký štít, já moc štíty nepoužívám, potom tady máme ty bracelety, jo, což jsou v podstatě nějaké rukavice tady, draugset. Já bych sem asi koupil ten meč, protože jako určitě bude asi nejlepší, si myslím, tady z těch všech věcí. Protože my stejně musíme všechny tady ty věci kompletovat a tady máme 3 rune sloty, což jako nabůstujeme jak hovado. Tak jo, koupil jsem to a jsem velice zvědav. Jdeme pryč od tady má. Já jsem zvědavý vůbec, jestli budeme moct to nějak ještě vylepšit, jo, jestli to je ještě něco, ty krávo. Máme stejně dobrou sílu toho meče, co tam máme teďka a v podstatě ještě to 3x můžeme vylepšit. Co na to potřebujeme? 12 titánia? Ty ses musel zbláznit, ne? Ok, tady ten kritik z toho odděláme. Jestli to nějak jde, spíš to nejde asi, nevadí. Já to teda přehodím, ten kritičák, tak. Jo, tady máme nějaký, ale hranatý, pozor, tady je rune slot, ale tady je nějaký hranatý, wow, no tak to je senza. Hele, tady tyhle ty, jasně, předěláme. Tady tyhle ty taky předěláme a tady máme na nějakou úplně... Jo, jasná, chtěla tady tyhle ty. Počkej, tak proč to nejde, ale? Proč mi to nejde, kruci? To nemá, chci dát třeba blok, jasně, dáme tam třeba blok. A tady dáme ten, tohle, no, a tady na tady tohle to no runes available, ty vado, jako, nevím, co to má znamenat, ale pojďme se na tu zbraň podívat, mimochodem vylepšit to nemůžu, potřebuji na to 12 titánia, které jako nějak zrovna dvakrát teďka u sebe nemám. A pojďme, ukaž to, ty krávo, tak to je slušnej mečíček, já si ještě možná... Tady meditatenu, ať máme ráno, protože já vůbec nic takhle tak nemůžete vidět. No, ty kráso. Jo, jasně, my jsme se zase vyspali do noci, no nevadí, no to je jedno. Každopádně, jako mečíček slušný, ukaž to. Ty krávo, jako jo, to se mi sakra líbí. Každopádně, dneska tady máme taky další misi, kterou v podstatě bych ráda si splnil, nevím, jestli je to... Máme tady přivítat nějakého přítele, který teďka přijel, takže pojďme tady přivítat. A náš. Valka, jasně, Valka je ta věštkyně, no tak to. Ona jí zemřela maminka, Valce, tak to je bída. That is all any of us can hope for. Indeed. Našla míru. Výborně, ale přijela tady do naší vesnice do Anglie, což jako. Accelerating. The waves and the wind were with us from the start. We flew like seabirds. And how are you? Výborně, takže měla senzační cestu, co jsme se takhle tak dozvěděli. It may be a kind of hope. A settlement is growing. The people are happy and I am. Ivary teďka vysvětluje, že naše vesnice tady roste. They come and go. But leave all that aside. Let me help you with your things. A ona se nás vlastně zeptala na ty vize, jak jsme tam vlastně měli, že zabijeme nebo respektive zradíme Sigurda. And how close were you? I saw the trees and the water and the rolling hill.
but I could not foresee so much green. It is a magnificent and calming color. Okay, ona tady teďka vysvětlovala, že viděla tady tu vesnici, ale že neviděla tolik zeleně, co tady je a tady těchhle z těch věcí. A Gunnar je z toho nadšený, že tady máme naši věstkyni. Jediný průser na tady té vesnici je tvůj, nebo respektive tady toho Gunnara, takový, jak se tomu řekne, no mlácení kladiva prostě tady Gunnarovo. To říkala ta válka. My máme toho homodě z té Great Hally, co po nás vždycky chce mluvit. Ježišmarja. No jasně. What is this I'm carrying? My heaviest reagents, of course. Lead, whalebone, flecks of gold. Put this one to honest work. That is what I like to see. Okay, ona se ptala, nebo respektive ten Eivor se ptal, co tady neseme, než mu upadnou ruce. A prý tam má nějaké zlato, olovo a nějaké takové kvěštecké věci, prostě jednoduše. You speak first of yourself when I ask this question. Which says more than you intend, I think. No, že dobré, tak kam to máme? Ad Meliora. Good day. And who is that fellow? Octavian, a strange man. ona se tady vyptává na úplně všechny, co tady žijou v té vesnici. The home is just ahead. Tell me about your visions. They are as they've always been. Little has changed. Výborně, přestalo pršet, ty vole. With every return, the things I see feel less like dreams and more like memories. And does the old father still appear before you? From time to time, yes. He speaks to me as well, but I feel mad to say. Ona se nás tady vyptává na Audina teďka. You can put those just there. Thank you. No, výborně. Tak, už jsme jí tady odnesli zavazadla. Super. Tak. And here we are. Lovely, just as you promised. As soon as I am set up here, we can return to the matter of your visions. Valka, please. You are touched, Eivor. A conduit for godly tidings. Please, let me help. I may know a way to clarify these visions. An elixir that may open the door of your mind. Into the realm of the gods. If you think it would help, I can finish your home myself. Only give me some time. I would be grateful. Thank you, Eivor. Of course. And welcome home. No super, tak parádička. Takže jsme jí tady pomohli. V podstatě máme vystavět tady tu její budovu, aby jsme mohli pokračovat a ona nám mohla osvětit ty naše vize, které se nám stávají, které my máme o Odinovi a o takovýchhle věcech, tak ona nám je dokáže nějak vysvětlit. My teďka potřebujeme 60 tady materiálu, to nejdřív získáme, jakmile zaútočíme na nějaké zase ty kostelíčky. A já bych teďka šel v podstatě fušovat nějaké ty přísahyčky, že? Pojďme tady do hlavní haly. Možná jsem si tam nemusel ani dávat marker, že? Ta budova je přímo přede mnou, ale jo, jako jistota je kulomet. Co kdybych netrefil, třeba šel do tady této, to je taky taková great hala. Mimochodem líčky ten simitár, ty vado, jako vypadá mega luxusně. Tady vám ho ukážu, ty krásno, no tak to jo. Tak to jo. Mečíček, úplně mega hustej. Co to tam máme na konci? Tam máme draka, nebo to je lev, nebo možná nějaká kobra? Nevím, ale jako vypadá to fakt mega dobře. Tak, my jsme se dostali k jádru problému, mám tady ještě nějaké questy. Kaž. Tady máme co, find and kill members of the order, jasně, reach settlement level 4, complete 10 kontraktů, 10 codex pages a tady, jasné, tady máme udělat tady tohle. Mimochodem máme dva nové skill pointy a já jsem je chtěl dát tady do tady téhle, to je Advanced Assassination, což v podstatě nám zesílí nějakou šanci na insta kill. Vůči silnějším animákům.
Což je docela v klidu, takže to tam určitě dáme. Tak a ještě, co je tady tohle sto? Tohle sto nic, co dává charge shot, to máme už. Ohoho. Co my potřebujeme? My teďka potřebujeme docela životy, že? Melee resistance, plus 7, tak to chci. Perfektní. A já jsem tady šel za Valkou, ne teda Valkou, jak se jmenuje tady ta, Randvi, jasně, Randvi. Word of our growing settlement has reached outside ears, so have a look around. Výborně. Ona nám tady říká v podstatě, že už se o naší vesnici docela ví a tak. A jdeme se podívat na mapu Aliance. A jo, my jsme tady splnili tady ten Grander Bridge Skyr. A teďka já bych chtěl tady to Ledensk... No prostě tady toto bych chtěl určitě splnit. Lede Krestershire. Přesně, to je ono. To meet Uba and Ivar Ragnarsson. As I hear it, they are on the verge of exiling the current king of Mercia, with the hope of installing a king of their own. A bold endeavor. I should be there to help, however I can. I think you should. No dobrý, takže jdeme... Jdeme teďka do... už si zase nepamatuju ten název. Lede Krestershire, asi pravděpodobně. Good. I will send word to Sigurd and the Ragnarssons, pledging your assistance. If I were you, I would go by ship. Repton is quite a distance north on the River Trent. OK, takže ona nám radí, jet určitě lodí a máme cestovat za Sigurdem. A máme jít do nějakého města Repton. Já už jsem tam teďka pravděpodobně byl, to je tady úplně na vrchu, že jo? Jasně, to je úplně tady. A my tam máme zrovna fast travelíček, takže jo, já se tam portnu. No výborně, tak jsme tady. A jo, kde pak my máme ten... Kde pak máme bodíček? Proč nevidím bodíček? Jo, jasně, oni jsou přímo pod náma, OK. Skáčeme. Repton. Sigurd should be here with the Ragnarssons. Takže prej by tady měl být Sigurd s rodinou Ragnarssonových, což jsou v podstatě Ragnarovi předci. Nebo respektive Ragnarovi předci, co tam belu, ty vado, Ragnarovi potomci, tak. Jsi krásně, to jsem se skoro napích. Tak, OK, jdeme. Stands before Ivar Ragnarsson. Are you Sigurd Drenger? Igor! Eivor. If you keep that up, we'll stay in the floors. The place could use some color. Who are they? All spies. Dressed to look the part of a peasant. Got feisty. Pitchfork. From this rabid little one. Was a time when Matt slew your enemy on the field before they could dream of things like sending spies. Now we shake hands and make deals. Not my thing. I figured. I love them whipped, weeping, and reeking of piss. Hey! Good boy. You're free, Saxon piggy, to run amok through the Mercian fields. I would have let him down easy. Follow me. I'll give you the tour. No, dámy a pánové, tady jsme trošičku vyzjistili, že Ivar je tak trošičku šílený. To the Mercians, it is Repton. Říká tomu, že díra. Tady tomu městu a ona mu teďka udělá takovou menší prohlídku. Saxon nobles lined up with their lips puckered, ready to kiss our asses.
The only holdout is King Burgred and his war thane, Leofrid. But my brother is brewing a plan to deal with them. I take it that's where we'll find my brother. Okay, oni říkali, že tady mají několik panských přímo jako týpků, lordů, tak tady, že mají pod nohama. Akorát jediný, kdo jim tady vadí, tak je King Burgred z království Mercie. A nějaký jeho bojovník Leofrič, tak jsem velice zajímavý, nebo respektive jsem velice zvlášť jako překvapený, kdo to bude. A tady bude určitě Uba. No, dějte se, ty. Uba vypadá trošičku jako větší. I'm not going anywhere, Backrot. You have the king on his heels because of me. Because of my men. For which you were paid. But that price does not change because you have caught a whiff of our Hexilver hoard. You forget I am a sellsword. I ask what I please, and I take what I'm owed. To je velice děsivé, děvče. If I wanted to hear you talk shit, I'd gouge out your tongue and shove it up your ass. Now fuck off. Haggling over silver is a bad look for the son of Ragnar Lothbrok. But worry not, Uba. I have the warriors you need. If this is one of them, my worries have vanished. Eivor, Wolfkist, you have come at just the right time. Uba and Eivor here are hunting a king. And when we've caught him, we mean to crown another. Our dear Thane Shellwolf here. It's not a role I begged for, but it's what Mercia needs just now. A man to fairly rule both Saxons and Danes. OK, Uba s tím, s Eivorem, tak se tady snaží ulovit krále. A mají tady nějakého dalšího týpka, nevím, jestli to je nějaký lord nebo někdo takový. A tady z tohoto týpka prostě udělají dalšího krále, aby v podstatě byli jejich rodu Ragnarovců, tak aby byl v podstatě jejich loutka, jo. Takže my se tady zeptáme, jestli je hoden být králem. Do you have what it takes to be king? One day, I hope. As it stands, we at least have an understanding. The king has refused our offers of peace. Jailwolf means to change that. There'll be a new king for a new England. For now, Burgred is holed up in his fortress at Tamworth, making a final stand. Another shithole, only further south. We've held a siege there for weeks to no effect. So, no more knocking. Now we batter the gate to splinters. If we take Tamworth, remove Burgred and crown Shalewolf. Come morning, this shire is ours. And Mercia soon after. Yes, remove. I cannot stress that enough. Burgred is not to be harmed. My legitimacy as king hangs on this one simple fact. You rob all the joy from war, Saxon. Not every victory needs to be marked by the slaughter of a king. Ah, but it is much better. His request is fair, Ivar, and we will honor it. OK, takže oni teďka říkali, že ten král, ten Burgred, tak se schovává v nějaké pevnosti, na kterou chce Uba zaútočit. Ale jednoduše jde o to, že oni to obléhali asi, já nevím, jestli tam říkali týden nebo měsíc, teďka si nejsem jistý. A v podstatě bezúspěšně, jo, a teďka Ubu už přestalo bavit čekání a prej jejich brány rozrazíme na totální sráč a půjdeme na ně zaútočit. Akorát teďka se tady dohadou, jestli toho krále zabít nebo ne, protože aby ten král dokázal podpořit v podstatě tady tohoto týpka, jo, takže nějak v tom taky docela plavu, ale teďka se Eivor chce zeptat, jestli můžeme Ceolwulfovi, což je tady ten týpek, který je tady u nás, jestli mu můžeme věřit. Ceolwulf betrayed his present king. Maybe tomorrow he betrays us too. Why trust him? How can I answer that with any hope that you'd believe me? I only want what is best for the people of Mercia, and I want what's best for my son. In Burgred's Mercia, where Danes and Saxons murder one another daily, it's not possible. This is a good plan, brother. I'm ready for the coming fight. Agreed. Yet remember this. Whatever you stand to gain here, so do we. An alliance between my clan and Mercia's crown. See this man installed on his throne and you will have it. I swear. The bold sons of Ragnar.
bellow to sound the spear din and the thunder of shields. So let fall the arrow storm. The battle begins. Ah, you never said this one was a poet. I need to piss. We have a forward camp just north of Tamworth. Will you go with us? Lead the way. Take in the sights of Repton if you like. We will be at the docks when you are ready to go. I'm glad you and your brother have come, if only to bring some measure of calm. Ease yourself, Cheerwolf. We all stand to benefit, and you'll be remembered for this for years to come. For all the wrong reasons, I fear. Tak jo, aby se vám to tak nějak vysvětlil, tak... Já to tady stopnu, tak aby se vám to tak nějak vysvětlil, tak v podstatě my chceme dosadit toho krále na místo toho Burgreda z toho důvodu, protože Burgred nechce s naší říší uzavřít mír, jakože s Dánama nechce uzavřít mír, jo, protože on je křesťan a kde si cosi, tak nechce uzavřít mír a jednoduše my tam chceme dosadit tady toho Ceowulfa nebo Keowulfa, nevím jak se to vyslovuje. Tak vlastně my ho tam chceme dosadit, aby on s náma uzavřel mír a v podstatě dvě říše, jako anglosasové a dánosasové, nebo nevím jak to tam je, tak vlastně aby jsme žili v podstatě v míru, jo, takže je to docela taková zajímavá strategie. A teďka nám prostě nabídli, Uba si z nás celou dobu dělá tak jako trošičku prdel, ten velký, protože on si myslí, že jsme nějaký poet, jo. A když jsme tam přišli do toho stanu, tak si z nás dělal prdel, že nejsme nic moc jako bojovník, jo, nebo to. Takže my si teďka máme promluvit s Ubou a borec se nachází tady 200 metrů. 200 metrů a jo, máme se setkat se Sigurdem. Jasný. A máme do nějakého tábora, kde v podstatě budeme útočit na nějaké městečko. Kde je ten král Burgred, takže parádička. Já si tady teďka teda označím znovu tohle. A jdeme tam. Kámo, proč tady lozíš do prdele po všech sloupech a po všech tady těch věcech? Tak. Jako můžu říct, že Uba Ivar, představoval jsem si je trošičku jinak, jako co se toho týká, protože já jsem zvyklý na Vikingy, nebo respektive na toho, na Last Kingdom a na tady tyhle ty seriály, tak všude jsou stvární trošičku jinak a tady ve Valhalle taky. Jsou tak jako úplně jinak a je to, můžu říct, jako docela zajímavé, jako Ivar má půlku hlavy vyholenou, jo, je to takové zajímavé. Takže tak, no, hele, 80 metrů a jdeme tam. Mimochodem, tady už máme Ragnarovi praporce, ty vado, jako vypadá to mega luxusně. Tak jo, my se ale máme setkat, oni jsou dole, jo, okej. Okay. Proč teda lezu nahoru? Luke, proč lezeš nahoru, když oni jsou dole? Oni jsou tady u svých lodiček, no jasně. A my jdeme taky pravděpodobně na loď. Jo, dívej se, nám se odemkl fast travel. No jasně, tak jo, pojďme. Je moje sekera naostřená, nevím jestli jsi nevšiml, já mám meč, ty debílku. Good to have you with us. To fight beside such legends is an honor. I've only heard tales of your conquests. Now I get to live them. We'll weave our sagas together, thread upon thread. Come on, boy. We'll forge a man from your softness, hammered on the anvil of one war. One does not need to fight to be move. A... Move! Calm, Ivar. The fight's not here. Aye. The fight is nowhere to be found in this boy. A boy who happens to be Cheowulf's son. Why is he not in his quarters? Our future king wants a battle-hardened heir. Time he proves his worth, don't you think? OK, takže tady tohle to, který Ivar tady přišel s nějakým týpkem, což má být Cheowulfův syn. A v podstatě my ho chceme asi nějak pravděpodobně zaškolit do bojování. Nicméně, ještě předtím, co jsme tady kecali s Ubou, tak v podstatě Ivar ho pochválil za to, že je v podstatě čest bojovat vedle legendy a psát si tady ty vlastně ságy, které tady máme, takže jo a...
My se tady zeptáme, jestli, nebo respektive... Někdo, nebo Ceowulfův syn se bojí o jeho úspěch už teďka, jakože prostě... Jo, takhle. And bold kings need bolder sons. Ivar! He comes with us. And should anything happen to this... No, jde s náma, jednoduše. I will bear the punishment our future king inflicts. He'll want to remove your head. Haha, you hear that, boy? You die and I'll have to kill your father too. teďka Ivar řekl něco dobrého, jakože... V podstatě, že slyšíš, Rinku, že když zemřeš, tak budu muset zabít i tvého otce a budu muset jmenovat někoho jinačího. To je jako docela dobrý, jako, co si budem. Hele, máme cestovat nějakých 1700 metrů do Tamfortu. A to je pro boha kde? Kažto? Kde pak máme takový Tamfort? Vidí někdo Tamfort? Protože já ne. Jo, to je tady. Sons of Ragnar. Tamfort Fortress. Jo, tady jsem byl. Tady jsem se byl jako tak podívat, vyzbírat tady pár bodíků, ale bylo to tady tak silné, že jsem tam musel zmizet, takže jo, já se přesunu někde blízko, asi tady do toho Ladekreste a s tam potom docestujem, takže jdeme na to. No jo, cestička je nádherná, kurňa, nalákal jsem za sebou tak 20 animáků teďka, jak jsem sem jel a tady máme tu luxusní pevnost. Máme se tady prej setkat, tady tohle se nevím, mimochodem, co znamená. Tady ty otazníčky, někdy to budeme muset prozkoumat a máme tady obléháníčko tady té pevnosti. Tak jo, jdeme. Proč máme jít až dopředu, člověče, to oni už to dobili, nebo co se děje? Look at these pagan rats. Ravenous, unseemly beasts teeming over holy ground. Have a care, Lord. These pagan rats outnumber us. I can see that, fool. What do we do about them? I advise we strongly consider their demands, Lord. We won't survive a fight. Is that you, Leofrid? How quickly you recover. I'm beginning to wonder if it is a man or a god beneath all that armor. A man of God stands before you, Ivar, proud and resolute. That's Burgred's Warthane. Killed a dozen of our men in an ambush along the River Trent. It was Ivar's axe that stopped him. That is a poor description of a perfect 30-yard toss. Enough jawing, heathens! Speak your peace! We've come for your crown, Lord. With or without your head attached. I admire your ambition, pagan. But what you ask is impossible. No Dane ever has or ever will occupy Mercia's sacred throne. OK, takže každopádně oni tady kecali o tom, že ten Leofrid, ten týpek, který tam je nahoře, ten nejlepší bojovník krále Burgreda, tak zabil, nebo respektive zabil při přepadení nějakých 12 mužů a nakonec ho zastavila až Ivorova sekera na 35 feetů, nebo respektive na 35 stop, že hodil sekeru a jako tím ho zastavil jednoduše a proto si z něho teďka Ivar dělal prdel, že jestli už se jako vyhýloval, jakože toto, jestli už si v pohodě, nebo jestli je bůh převlečený jakože ve zbroji, jo. A teďka tam v podstatě kecal ten král Burgred, že jestli se chcou dostat dovnitř, jo, a kde si cosi, a my jsme mu říkali, že se úplně v pohodě dostaneme. A my tady máme na... Je dobře, že máme Ceowulfa. A nebo kdo nás zastaví. The Ragnarsons are the least of your worries, Burgred. The Raven clan now sits upon your southern border. Tales of the Raven clan. I see their leader Sigurd among you. Hey! And you are Eivor, the one who helped the Danes in Grantabridgeshire, destroyed poor Wigmund. Then you see why you should choose your next words very carefully. For here stand four of us who wield such power. My king, may I suggest a more measured approach to this?
I grow weary of this palaver. You have trampled our lands, toppled our monuments. We've given you silver, fed your people. And yet, in spite of all this, your encroachment on my kingdom continues. No more! We will die defending what is ours, whatsoever the cost. If you want my crown, Uber Ragnarsson, you must pry it from the hands of my bloodless corpse. Man the walls! No výborně, takže týpek poslední jeho věta, to asi nemusím překládat, tak řekl, jestli chceme korunu. Jestli chceme jeho korunu, tak říkal, že si musíme vzít z jeho chladné mrtvoly, takže... Teďka máme jít zpátky do tábora, máme promluvit s kapitánem a potom večer půjdeme zaútočit na tady tuhle tu nádhernou pevnost, takže pojďme do tábora. Je jako luxusníkem tady vytvořili, moment, já si naberu šípy zrovna, když jsem tady. Že já bych na to zase zapomněl a bez šípu já jsem totálně ztracený, když tam budou někteří ti silní animáci. Tak, máme tady ještě někde šípy. Co? Určitě tady někde ještě máme šípy, tak tady máme polívku, já si doplním s dovolením, díky. To je všechno jo, ty varovi, tady máte šípy. No tak to je fřiti. Tak jo, jdeme pokecat s kapitánem, ty vole, to ženská, jo. Wow. I'm with the Ragnarssons. It's time to roll out the battering ram. Birgrid wanted a fight. Now we'll give him one. Are you ready to march now? Jestli jsem připravený, prej... jakože do útoku, tak jsem samozřejmě připravený do útoku a že prej mám... Co si s beranidlem tam říkali, ty vole? Let's go. It's time to capture a kingdom. Je na čase si zabrat království. Chilbert, something wrong. Chilbert. I know these men, Abel. I've supped with them. Not 2 weeks ago, Leofrith showed me how to wield a greatsword. He's a friend. Friendships end, often at the point of a spear. It cannot be that cold. Least of all with Leofrith. He is only following orders. When the march begins, find an empty tent and stay there. Do not think me a coward. I am not afraid of war. I do not want to kill my friends. There's no other way. Fight or hide. It's up to you. OK, tak tady ten Ceobert, nebo Keobert, tak říkal, že v podstatě, že Leofrich tak, tak jenom v podstatě jde, poslouchá rozkazy, že ho nemáme zabíjet, že prej je to čestný člověk. No a jednoduše nechce ten Keobert, ten syn toho Keowulfa, tak nechce jít do souboje kvůli tomu, že vlastně nechce zabíjet přátele, ale zároveň nechce být pozadu, takže nevím, co tam chce dělat, asi prostě jenom nám zpívat nebo něco takového. Tak, zajímavá načítačka, mimochodem nevím, co to má být. Jo, to jsou šípy, aha. Tamworth Fortress, tak jo, pojďme zaútočit, čověče. Já jsem zvědavý, protože já už jsem tam jako byl, nebudu vám prozrazovat jako... Tak, máme prorazit první bránu, jo? To si děláš prdel, my tady máme beranidlo. Tak jo, pojďme. OK, zpátky, pojďme a jedeme. Boom! Kámo, pojďme zpátky. Bacha, střílí sem. Tak jo, jedeme, charge! Ty krávo, tož to byla dobrá šlupka, dámy a pánové, poprvé tady obléháme s beranidlem, já úplně čumím, to je úplně perfektní. Tak jo, charge! Oh yeah, kámo, už se to rozbíjí, už to za chvilku bude nasráč, ty vado, perfektní. Tak jo, pojďme, charge! No, ještě tak 2-3 ránky a máme to proražený, ty vado. Tak to je luxus, dívejte se na to, to je úplná nádhera, mě to úplně připomíná, co jsme to hráli, ty vado, teďka si nemůžu vzpomenout, ale no ty krásu, tak to je jo, dáme hlavu toho berana, ty vado, vepředu, tak to je luxus, já se trošičku víc rozjedu, jestli to nedá větší damage. No do prdele, tak jo, máme proraženou první branku.
Tak jo, máme se pušnout tru, tak jdeme. Tak jo, pojďme. Ty kráso, tady jenom sekery lítají. Tak to jo. Tak jo, pojďme s naším simitarem, ty vole, to tady uklízet. Ty vole, my nemáme výdrž, vůbec nemáme výdrž. Tak jo, Franto, sekirky, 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 házej to. Tak, asi šestkrát jsem se netrefil, to nevadí. Jo jo, tohle to byl zase žíček. Tak jo, posekáme tady úplně všechny. Ty kráso, tož to je dobrý fight, tohle to. Tak, nestihl jsi to natáhnout, kámo. Vedle, hahaha, debílek. Tak jo. Tak jako můžeme stoupnout, tak proč bychom to neudělali, že? Tak pojďte. Sami mrzí tady tenhle ten filtr, není to nic moc. Jo, mimochodem tady máme druhou bránu. Pojďme tady sekat, jako, co jako, hele. Máme nějaký střelce. Tak, pomůžeme našim. OK, vypadá to, že druhá brána bude brzy naše. Ty vole, sorry Sigurde, kámo. Ty krásu, ten heavy damage, tak je úplně brutálně dobrý. Jau, ty vole, teďka jsem dostal ránu kladivem, no mé, mi to porovnalo záda, tak tři obratle úplně vykosené, úplně pryč. Tak jo, druhá lajna. Tak jo, další někdo? Protect the ram. OK, máme tady udržet, tak aby nechodili na to beranidlo. To nebude problém, hoši, uhněte, já to tady všechno posekám. Ty krásovacha. Proč dělá takovýhle zvuk, ty vado? Vedle, Ferdo. Tak, pojďme, perfektní. Dva těžké údery, jau, ty vole, useknutá hlavička. Tak jo, tady máme hodně těch věciček na házení. Takže se tady všechno pozbíráme. Jo jo. Wow, ty vole, šípy. Kruci špíseček. Tak, senzační. Ty krávo, ale tady je vojáků lidičky, dámy a pánové. To je úplně senzační, já tohle, takovýhle bitvy prostě miluju, to je úplně fantazie. Yikes, zase jsme mu loupli hlavu do prdele, úplně jsme mu ji usekli. Jo jo, dámy a pánové, tady tohle se přesně, o čem jsme se bavili. Tak jo, máme protektovat tady to beranidlo. Musíme tady sejmout tady ty ohávy na těch hradbách. Já bych nejradši šel přes hradby už na další patro. Tak, máme bričnout tady tu bránu, jo. Ty vado, musíme držet dál toho beranidla. A to dává jenom jeden. Pojďme, borci, já to povedu. Pojďme zpátky, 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 zpátky. Nevadí, v pohodě. Tak jo, rozjedeme se ve dvou. OK, ty vole, docela slušná šlupka ve dvou lidech. Tak jo, couvni, bacha na beranidlo, ať nám ho nezničí. A jdeme! Bum, ty vado, s ubou, ty vole. My to tady zandali jak páni. Wow, tady máme pikemeny už. Perfektní. Tak jo. Nožička, nožička, nožička. Tref se, prosím tě, Ferdo. Jau, ty vole, teďka jsme dostali pěkný nářez. Tak jo, hodíme sekirky po vás tady. V jedného va double B. Ty krávo, my to tady kácíme úplně na sráč. Tak jo, já si doplním, protože jsme teďka dostali docela bídu. Wow, kámo, my jsme ho zametli, ty vado, zleva. On mě utekl úplně doprava. Tak jo, jdeme. Jdeme, jdeme, jdeme. Defeat King Burgred, target killed. OK, máme tady nějaké dva targety, které máme zabít. Já už jdu dopředu, protože jako... Jde za náma někdo? Jo, Sigurd jde za námi. Paráda. Tak jo, 60 metrů, chtělo by to tady někde si nabrat šípy, protože máme jenom dva. Tady máme šípy, kolik mi to dalo? 5? 6? Ty vole, perfektní. Tak jo. Dobře. OK, máme tady dva cíle, které máme přímo zabít, takže já jsem zvědav, co to je. To bude asi král a jeho... Jo, to jsou skirmisheři, ty vado. Tak jo, pojďme. Jaj! Krčínek? A další krčínek, oh yeah, dámy a pánové, tohle je přesně, o čem jsem se bavil. Tak pojď.
Máme tady Leofriče, nebo máme tady toho Kinga? Ty krávo, my jsme úplně na plné čáře, jsme tady rozdrtili, dámy a pánové, úplně maximálně. To bylo senzační tady tenhle ten souboj, fakt se mi to líbilo, fakt se mi to líbilo, oh yeah, oh yeah. It's over, Burgred. Lay down your weapons and surrender. No jo, odhoď své zbraně a vzdej se. Tak jo, jdeme, pojďme. Že by nějaký boss fightíček ještě. Mm-hmm. Proti Leofričovi. Nebo on zase zdrhnuli. Oni určitě zdrhnuli, ty vole. Take three men and search the rear. OK, mají si vzít tři lidi. Tři lidi a mají to tady prozkoumat. Jo jo. Parádička. Ivar si sedl na místo. Na místo tam, kde má sedět král. Tak, tady máme nějaký. Nějaký dopis. No, no, no. Tailbad was around. Maybe you missed him. Burgred called for help, enlisted the aid of powerful men. Who are these warriors he speaks of? Okay, prej volal o pomoc ten Burgred. A máme ho, máme se tady po něm podívat. Ukáž, máme tady někde ještě něco, tady máme ještě nějaké informace, okay. Pojďme se tady podívat. Seems Leofrith is at odds with his king, but bound to duty. A loyal man. OK, tak Leofrič prej nesouhlasí se svým králem, ale že prej je oddaný vůči, vůči jako prostě jemu oddaný, a i když s ním nesouhlasí. Chronicle of payments made. Like a ledger. There's a symbol here. A clan emblem maybe. The brothers should see this. OK, tady jsme našli nějakou, nějakou platbu nebo něco takového. Tak jo, ještě něco tady máme? Asi ne, report back to Ivar. Ivar. Found a letter. There's a symbol here. On usnul, ty vole. Your men have any luck? Nothing. You? This. Do you know that symbol? Tana Sigil. It seems she's been dealing with Burgred as well. The wretch. She was the mercenary barking at you in Repton, yes? She's playing both sides of this war. She could have told him anything. Sold him secrets about me, about Repton, our plans. Why bother with all this pageantry? Fashion a new crown and stick it on your melon. There you have it, you're the new king. That is not how it works. Not in Mercia. No, takže tady, tady jsme se bavili o tom, že v podstatě je tady nějaká, je tady nějaký nájemný, v podstatě nájemná ženská. To byla pravděpodobně ta, co přišla k nám do stanu, nebo respektive k ním do stanu, jak se tam bavili. Uba s Ivarem. A v podstatě ona hraje na obě strany. Ona bojuje i za Ubu a Ivara. A stejně tak za Burgreda, jo. A teďka v podstatě... v podstatě musíme nějak vyřešit, že tady Burgred prostě není. A musíme nějak pravděpodobně... My se tady teďka jdeme zeptat, jestli ho opravdu potřebujeme, toho Burgreda, nevím. Uvidíme. Burgred's on the run. You are the king in all but name. It won't matter. So long as Burgred is free, the people will call him king. He must abdicate his crown to me. Tana is our only lead. We talk to her. Find out what she knows. I would sooner launch my face into my axe than face her. That might improve her impression of you. We have the same father, Eivor, but his mother was a sow. Meet us at Tona's camp when you're finished here, and bring your patience. And your axe! Eivor, a word, if you would. Go, I'll catch up. I will join the brothers, Eivor. Meet us at Tonus. My son told me what happened earlier, with Ivar pressuring him to fight. He said you intervened. You would be mourning your son if I hadn't. He's not a fighter. No, but he should be.
by trial or by training. He'll come around in time. But keep him from Ivar if you can. He's the furthest thing from a mentor. No výborně, tak jo, takže teďka se máme setkat s tou Tonou, s tou ženštinou, která v podstatě bojuje za obě strany. Nebo respektive na tam, kde v podstatě ona bydlí, nebo tam, kde v podstatě řeší své problémy, tak tam se máme setkat na nějakém místě. A jo, tady nám teďka říkal ten král, ten Ceowulf, že vlastně slyšel o tom, jak jsme se bavili s Ceobertem. Jak se ho snažil Ivar vlastně donutit bojovat. No a že my jsme zasáhli a v podstatě nám za to byl vděčný, jakože toto. A my jsme mu řekli, že v podstatě nikdy z něho nebude bojovník a ten Ceowulf tak prostě řekl, že by chtěl, aby se s něho stal bojovník při nějakých zkouškách nebo při tréninku, jakože toto, takže tak. No každopádně, dámy a pánové, my se máme regroupnout se Sigurdem u té ženštiny. Která bojuje na obě strany. A dneska jsme tady dobili epickou pevnost a já si myslím, že pro dnešní dílec to bude jako úplně všechno, protože jo, já vám tady nechám takhle tak se pokochat krajinou, oh yeah. Takže určitě dávajte odběry, komentáře, lajky po případě. A jo, něco mi tam napište pěkného. Mějte se pěkně a čau, ahoj, uvidíme se příště.